Takže čus lidi, dneska si zahrajeme Skywars. Doufám, že se vám video bude líbit a asi jdeme na to. Tak a tak a tak a tak. Yes, je po něm. A je po něm. Tak to bylo super. Tak teď jdeme ale akorát sem. Dáme si shift, aby nás jen tak nikdo neviděl. Tak a tak. A kde je třetí truhla? Neříkejte mi, že tady není třetí truhla. Jo, tady. Já jsem blbec. Já jsem blbac. Tak kalhoty. Asi jdeme na střed. Vezmeme si dort. Já jsem ho teď právě položil. No tak, to je jenom, a jdeme prostě na střed. Střed je náš cíl. Je tam jeden týpek, já ho zestřelím. Skoro, poslední šíp. Tady týpek, nebo Nube, nebo já nevím, jestli je to holka nebo kluk. Jsem si měl šetřit ty šípy, jsem blbec. Do háje. Tak jsme druhý, tak to je dobrý náhodou a jdeme asi na další hru. Na další a poslední. Tak, tady. Tuhle mapu rád moc nemám, kvůli tomu, že ty ostrovy jsou až moc na blízko a ty hráči mě hned zabijou. Tak. Tak, jakože jsem už umřel. Tak se dám shift, aby na mě náhodou nikdo neútočil. A tak. Tak. A tady. Já můžu mít beritový meč. Tak to je dobrý. Akorát tak si to dostavím, když se neberu bloky. Co já si vezmu? Logicky. Hop. Tak. Mám bloky, jdeme na střed. Doufám, že mě nikdo neschodí, nezabije. A jdi pryč, ha? To je idiot. Jde na mě? Bye. Ty vogo. Kdo na mě střílí? Ne, tak jo. Tak lidi, teď jsme asi nějak čtvrtý nebo tak, ale doufám, že se vám video líbilo. Jestli chcete další video ze Skywars, tak dejte like a odběr a